Přátelé, energie s námi a Nikolka opravuje minér, protože větráček nám nefouká, na to si dejte pozor, tak si musíme vyměnit nový a Nikolka to krásně vymění, veď? Tam? No, tam se zatahuje a takhle se povoluje, správně. Vytočí všechny čtyři šroubečky a vymění v minérovi zase větráček, viď? Aby nám tady šlapali, tady jenom další. Tak to musí být, přátelé. Jeden nám tu prostě chybí, začínají být přetoky. Ano. Dobře. Momentálně jedeme kolem tý desítky, 10 kW odběr. I rukou to šlo, tak to zvládnul parádně. Máme ještě měsíc na to, že od ČEZu máme za 2,50 elektriku a pak už jsme u free for you, spotový ceny, takže tam už zase nastavíme ty minery tak, aby najížděli třeba v noci. Je úplně levná elektrika, dá se říct, že možná ještě nám za to budou platit, že ji odebíráme. Takže v noci ty minery pustíme, ale to už v té době zase... Březen bude už teplejší a tak dál, takže se to bude zapínat zase trošku podle těch cen spotu, ale nebudeme to zase nějak přehánět, protože čas člověka je podle mě dražší než nějaká energie, takže musíme rozumět, jo? Takže Nikolka to krásně vytočí, myslím, že už to je Nikolko, když to začne přecvakávat, tak už to většinou bývá a ty to ručičkou už dokážeš. No, bezvadný. Tak tenhle větráček dej stranou, sundej ho z toho. Povede se ti to? No šikulka. Polož ho tam. A tady je novej. A já ho tam dám. Ty ho tam krásně novej dáš. Pozor na ten kabílek, ten tam nech hezky tak. A na dírky si to zkus nandát. Perfektní. Nemusíš ho tam zatím zapojovat, to nech být. A už si ber zase šroubky. A krásně to tam vrát, jo? Udělej. Já si vemu. Takže kdybyste někdo potřeboval servisovat minery, tak Nikolkovi bude za měsíc 4 roky. Tak mu uděláme v 5 letech licenci a už vám bude servisovat. Počkej, tak Dírka. Už vám bude servisovat miner. Na druhou Nikolko, teď zatáčíš, tak na druhou. Tak, ty jsi šikulínek. Perfektní. Tak, nedotahuj ho úplně, jdi na další křížem. Tady vždycky proti, jako to děláme u koleček u auta. Já je budu střídat. Hlavně ti tam tyko něco nespadne do toho, museli bychom to znovu vyndávat. Tady musíš dát naproti, jo, vždycky naproti. Tak sem ho dej, Nikolko. Ježiš, ty jsi stejná palička jako tatínek. Sem ho dej, musíme to dělat naproti. A pak zase křížem ty dva poslední, jo? Je to tak lepší. A nedotahovat, až potom všechny čtyři najednou dotáhneš, až když budou ukotvený, protože můžou být mimo závit. Takže jenom je tak dotáhni na lehko, aby se s tím dalo ještě s tím krásně šroubovat, hejbat s tím, aby si ještě ukotvil. Třeba sem, ano. Výborně, Nikolko, krásný. Nechte děti pracovat, protože děti vlastně pracovat chtějí. My akorát jako rodiče říkáme, že všichni jsou líní, jsou na tabletech, na počítačích, ale většinou si neuvědomujeme, že je spousta prací. Ukáž? Můžu to posunout? Musí do té dírky tady se dívej. Tady ti to musí taky sednout do té dírky. Máš to tam už ní? Jo, mám. Tak a zkus, jestli to teda půjde. Ano, správně zatáčíš, ale leze to do závitu, leze asi, vy. Asi jo, kamaráde, vždycky to nejdřív zkuste jakoby rukou, protože ten šroubák nemá v sobě úplný cit toho. Jde ti tam? Tak povol tu ten, vidíš, utahnul si ho moc, tu ten povol malinko. Já ti ho takhle povolím, aby ti to tam dobře zalezlo. Výborně. Tak, je to na zdravíčko, je to pravda. Ty jsi se mohl šroubovák do nosu. Tak, chlape. Jo, rukou. No, tak vidíš to. Tak dej tam čtvrtý šroub pořádně, zapojíme a minerek pofrčí. Ano, takhle. Ano, správně to děláš. A teďko jsou tam dva zapojený. Ne, jeden je přední, jeden je zadní a tu ten pořád vynechává. Tak uvidíme, jestli je chyba ve větráčku, protože když on nevětrá, tak se miner vypne, je přehřátý. Jo? No. Tak. A už to teďko, tak to dotáhnem, už jo, teďko napevno. Já ti pomůžu s tím druhým malým šroubováčkem, já jsem ti právě vzal malý, nech bych vzal velký, ale dotáhneme.